Dnes budu odpovídat na otázku muže, který by si moc přál potěšit svoji partnerku dotekem, potěšit ji v intimní oblasti a neví jak. Píše. Ani nevím, proč vlastně píšu. Sleduju vaše videa. Ne všechny sice, ale dost. Možná si píšu o nějakou radu. Mám velice senzitivní partnerku. Je nám přes 40 let. Jsme ve vztahu 4 roky. Poslední rok a půl intenzivněji, předtím jsem pracoval mimo domov. Moje partnerka je velmi sexuálně založená a umí si užít i sama se sebou, i s mužem. Já moc nesplňuji její představu, i podle její zkušenosti po ideálním milencovi. Oba si voníme, přitahujeme se, jako lidi si rozumíme. Co se intimity týká, tak tam je kámen úrazu. Jakmile se přiblížím, tak se stáhne, protože jí nedělají moje dotyky dobře. Že se nedokážu napojit, že to a to dělám špatně, že ji dostávám akorát tak do úzkosti. Velmi si přeje, abych to s ní uměl. Kritiky jsem dostal hodně. Vím, že jí vadí moje dotyky. I mě navede, jak bych měl, ale i tak to nejde. Asi jsem fakt lempl. Touží po muži, co by jí dal to, co potřebuje. No a zároveň touží, abych to uměl já. No, má mě za toho nejhoršího pod sluncem. To je pro mě horká pilulka. Já nemám vášeň, energii, neumím jí svést, rozpálit slovy. Neumí se mi otevřít, protože spoustukrát sex nedopadl dobře a ona to pak proflakala ze zoufalství. Nechce se vystavovat další a další frustraci. Co mám udělat proto, aby ještě byla šance? Jsem masér. Jediný bezpečný dotyky jsou například masáž tváře. Tam nemám strach z kritiky, co zas udělám zle. No samozřejmě, že někdy nechce masáž, ale milování. No, na druhou stranu jí to se mnou nepouští. Dělá osobní rozvoj, už roky, já taky, a nevím, jak se k tomu mám postavit. Děkuji, že si to možná přečtete. Asi jsem se trošku potřeboval i vypovídat z toho zoufalství. Ať se vám daří, děláte pro ženy mnoho dobrého. Tak, já děkuji za tenhle dotaz a věřím, že i mnoha dalším mužům aspoň v něčem trochu mluví z duše. A současně i některé ženy si teď říkají, ježiš, to je krásný, jak on se tak stará, aby ta partnerka měla hezký prožitky. To, kdyby ten můj se takhle zajímal, co má udělat líp, to by bylo krásný. Takže některé ženy nepochybně jsou teď dojatý a někteří muži si říkají, no tak to taky znám, taky nevím, jak se té mojí ženy mám dotknout, pořád jí něco vadí, furt mi něco vyčítá. Jo? A já neznám tuhle situaci konkrétně, ale zkusím říct něco k té jedné straně i k druhé straně, protože vím, že mě poslouchají muži i ženy, tak abyste měli pohled z obou stran. A nedokážu posoudit, jak konkrétně to dotekově je v téhle situaci, jestli opravdu ten muž je tak nešikovný, tak mimo, nebo jestli je tam zkrátka nějaký vzorec, kdy se ty oba nepotkávají. Protože ono to může být na obou stranách. A já začnu tím, že budu mluvit z pohledu toho, kdo dotek přijímá. Protože my významným způsobem určujeme to, co prožíváme a to, jaké dotyky dostáváme. My sami. Jo? To znamená, že každý z nás, my máme určité, řekněme, energetické pole, kdy něco přitahujeme a něco odpuzujeme. A to naše vlastní vnitřní nastavení do značné míry určuje, co dostáváme zvenku, ať už ve formě slov, chování, anebo právě i doteku. Takže to, že se nás někdo umí krásně dotknout, je jenom z části zásluha toho, kdo se dotýká. Ale z té druhé části je to naše vlastní zodpovědnost. To je nesmírně důležité pochopit, a je to i nesmírně osvobozující, když to pochopíme, protože my máme vliv na to, jaké doteky dostáváme. A když to řeknu z té druhé strany,
Pro ty z vás, kdo jste se někdy dotýkali, masírovali, tak určitě víte, že jsou těla, kterých se dotknete a cítíte, jak úplně absorbují ten váš dotek, jak vám to jde, jak se vám pod rukama uvolňují, ať už to jsou lidé při masáži, při hlazení, anebo kočičky, pejsci, jo, zvířátka. Zkrátka můžete cítit, jak je ten dotek přijatý a víte, že vám to jde dobře. A pak jsou jiná těla, kdy vám to zkrátka nejde. Drhne to, nedokážete se naladit, nedokážete se nacítit. A často to není jenom jako vaše vlastní vina, řekněme, ale i rozpoložení toho, kdo dotek přijímá. A pokud je to tělo přijímajícího v uvolnění a je otevřené těm dotekům, tak signalizuje, co potřebuje, ale pokud je tam stažení, tak je velmi těžké se na to tělo naladit, když je tam stažení a uzavření. No a to je pravděpodobně i ten začarovaný kruh, ve kterém se pohybuje muž, který mi napsal dotaz, a jeho partnerka, protože už je tam navíc to negativní očekávání, že to zase bude blbě. Ona se bojí, že se jí zase blbě dotkne, a on se bojí, že se jí zase blbě dotkne. Takže tohle vytváří stažení už rovnou na začátek a v podstatě to jenom cyklí tu smyčku, která už tam je. A teď jak z toho ven? Já bych ještě chtěla říct, že možná vznikají i falešné představy o tom, co ta druhá strana potřebuje. Protože tazatel použil i slovní obrat, jak tu ženu mám rozpálit. A já si nejsem jistá, jestli tahle žena chce rozpálit, nebo jestli chce, aby on ji vnímal. Protože tohle je velmi častý vzorec, že muž vnímá ten intimní kontakt především v tom kontextu vzrušení. Jestli to je vzrušující, jestli to je vášnivé, jestli je tam orgasmus. A je to přirozená tendence orientovat se tímhle způsobem, zejména pokud jste muži. Současně pro ženy bývá ve světě intimity klíčové, jestli mě ten muž vnímá, jestli on mě cítí, jestli je tady se mnou. A sexuálně by měl být takzvaně pozadu, měl by být pár kroků za partnerkou. Ideální je, když ta žena je sexuálně víc otevřená a rozvášněná než muž, než když je ten rozvášněný muž a jakoby tlačí ženu tím svým zrušením. Protože to často způsobuje uzavření na ženské straně. Zatímco, když ona může být víc sexuálně rozjetá a lákat toho muže, tak vzniká velmi pozitivní, krásná situace pro oba dva. A proto, nevím, jestli je to přímo dotaz tazatele, ale určitě to může být dotaz někoho, kdo se právě dívá. Takže z pohledu muže je v drtivé většině případě lepší, abyste byli trošku za partnerkou, co se týká vášně, vzrušení, rozpálení, a nesnažili se tu ženu rozpálit nějakou stimulací a tak dále, ale naopak dokázali být naplno tady a teď. Protože pro drtivou většinu žen se to vzrušení násobí, když ji nikdo do vzrušení netlačí. Jo? A to znamená plná přítomnost. Tohle je velmi důležitá zpráva pro muže, že co je pro ženu sexy, je plná přítomnost. Ta žena pak cítí, on je tady se mnou, on mě vidí, on mě cítí, on mě vnímá. A ta přítomnost je ještě důležitější, než je technika doteku. Jo? Takže v kontextu doteku to může znamenat přiložená dlaň, ale naplno vnímám její tělo. Dívám se do její tváře, vnímám, co ona prožívá, vnímám, jak dýchá. Jo? Ten základ je vnímat její tělo. A to tam i padlo v tom e-mailu, který mi přišel. Jedna ze stížností byla, že ta žena si stěžuje, že on ji nedokáže dost cítit a vnímat. Jo? A tohle je základ. Takže pokud máte jako muži pocit, že tápete, nevíte, jak se partnerky dotknout, vidíte a slyšíte od ní, že to, co uděláte, je špatně, tak zkuste zkrátka to, že jenom přiložíte dlaň na ní, že vnímáte její rytmus dechu,
že začnete dýchat spolu s ní. A naplno vnímáte jí, její tělo a její dech. A nerozvíjíte jakékoliv myšlenky, úvahy, nápady na to, jak byste ji vzrušili, rozpálili a podobně, jenom ji vnímáte tady a teď. A v podstatě to vzrušení necháváte na té ženě, protože ve chvíli, kdy tam dáte svoji plnou pozornost, svoji plnou přítomnost, tak ta žena přirozeně reaguje tím, že se začne otevírat, odevzdávat, rozpouštět, uvolňovat a znovu otevírat. A to je základ pro to ženské vzrušení. Obecně se dá říct, že uděláte dobře, když dáte méně aktivity na té mužské straně. A teď aktivitou myslím, že přestanete dělat nějaký divoký doteky, spoustu věcí, rychle to střídat a tak dále. Spíš se zastavíte do přítomného okamžiku a plného vnímání. A pokud vám tohle zní jako hodně ezo, tak to plné vnímání si můžete interpretovat, že to je plné vnímání jejího dechu a dýchám spolu s ní. Jo? A to vás spolehlivě zavede do přítomnosti a to, že budete věnovat té ženě pozornost. A to je to, co je pro ženy sexy. Pozornost. Jo? Pozornost, pozornost, pozornost. To je úplně nejvíc sexy. V podstatě vy jste ženě mohli udělat orgasmus, pokud budete dostatečně vědomí a přítomní, tak na ní ani nemusíte sáhnout, jenom se na ní budete dívat a ona se z toho udělá. Jo? Tak to je jako ta mistrovská úroveň. A to je pravda. Takže vaše plná pozornost, vnímavost jí v daném okamžiku je ten nejvíc sexy moment. A to zpomalení a zastavení je tím pádem nejlepší, co můžete udělat, obzvlášť pokud vám partnerka vytýká, že to, co děláte, děláte blbě. Tak zkrátka přestanete dělat doteky, jenom se zastavíte na jednom místě a naplno jste s ní a těmi dlaněmi jakoby nasloucháte jejímu tělu. A to si myslím, že by mohl být klíč i v dané situaci, na kterou se mě tazatel ptal. A protože o sobě píše, že je masér, tak je pravděpodobné, že zná spoustu masážních technik. Ale ta žena nechce, aby na ní byl proveden nějaký předem naučený postup mechanicky. A to je ten chybějící článek, nebo to může být ten chybějící článek. A teď bych ještě chtěla říct něco na stranu té partnerky, to znamená na stranu toho, kdo dotek přijímá. Já jsem mluvila o tom, že my významným způsobem určujeme, jaké doteky dostáváme. A klíčem k tomu je, aby naše tělo bylo uvolněné, abychom zhluboka dýchali, abychom tím tělem komunikovali. To znamená, že i dovolíme pohyb. Že třeba přitahujeme ty doteky, tak jako to dělají kočičky. U kočky se vám nestane, že byste ji hladili a ona jenom stuhla, byla by naštvaná, ale nic by vám neřekla. Zkrátka ta kočka, ona ví, jak se vám má pod tu ruku nastavit, tak abyste ji hladili přesně tak, jak potřebuje. Bříško, hlavičku, jo. Ona se tak jako navlní pod tu vaší dlaň a úplně vám signalizuje skrz to svoje tělíčko, jaký dotek právě potřebuje. Takže není těžký hladit kočku. A pokud jste náhodou úplně nemehlo a nejde vám to, tak se naježí, zavrčí, no a v nejhorším odběhne. Jo. A v podstatě tenhle typ komunikace my bychom si potřebovali osvojit i v partnerství, co se týká doteku, že naše tělo je trošku jako to kočičí, že se vlníme a nastavujeme tak, jak potřebujeme, vrníme, když se nám to líbí, vrčíme, když se nám to nelíbí, a každý muž vítá tenhle typ komunikace. On vítá, když navigujeme, jakým způsobem se nás má dotýkat. Já často vzpomínám na slova jedné z našich absolventek, která byla na 10denním výcviku masáží. A to už je mnoho let zpátky. A ona mi jednou vyprávěla po dlouhé době, léta po tom, co to absolvovala, říkala: Denisko, já jsem vám tak vděčná. Já jsem se tehdy naučila všechno o svém těle, o orgazmech. Mně se úplně proměnilo prožívání mýho těla.
A teďka je to 2 roky, co mám novýho partnera. A je to úplně skvělý. On je tak úžasný milenec, my máme tak super sex. Ale na začátku to tak vůbec nebylo. On totiž ještě neměl moc zkušeností se ženama. On byl úplný nemehlo. A já jsem ho to všechno naučila. No a já, když jsem ji slyšela, tak jsem měla takovou radost, protože to je přesně ten cíl, to je to, co já chci předávat lidem, když je učím o doteku a masážích a intimitě, abychom se naučili znát svoje vlastní tělo a komunikovat v takovém sebepřijetí a současně přijetí toho druhého, takže jakákoliv třeba korekce doteku nebo žádost o dotek je v úrovni navigace. A vychází to z toho, že já jsem naladěná sama na sebe, miluju sama sebe, svoje tělo, cítím se dobře, vím, co potřebuju a ukážu ti, co potřebuju. A pak tam nevznikají takový ty situace, no, děláš to blbě, posuň tu ruku, ne, tady ne. Jo? A my často skončíme u toho, že buď to neřekneme nic a jenom tak jako zamrzneme a čekáme, až to přejde. A nebo jsme kritické, stažené, řekneme, co je špatně, ale neřekneme, co potřebujeme místo toho. A pak ten partner je v paralýze, říká si, ježiš, co mám dělat, všechno je blbě. A už nemá chuť zkoušet nic a když to zkouší, tak se mu třesou ruce a je to ještě horší, protože on je v napětí a v nervozitě. Takže klíčem je, že my jsme dobře naladěné sami na sebe. Jsme naladěné na to, že budeme prožívat rozkoš, lásku, blaženost a jenom pomáháme tomu druhému, aby on věděl, jak se toho našeho těla má dotýkat. Pokud vám to přijde jako utopie, tak to není utopie. My tohle znovu a znovu učíme na 10denním výcviku masáží Kortač, protože s tímhle tématem pochopitelně zachází spousta, spousta lidí. Ale je to otázka tréninku, kdy my se můžeme naučit, že přitahujeme doteky, které potřebujeme. A ono je to pak i metaforicky v dalších úrovních našeho života, že si do života přitahujeme to, co potřebujeme, a ne to, co nechceme. A my jsme konkrétně s tímhle tématem pracovali i v létě, kdy jsme zase měli 10denní výcvik Kortač a vždycky na tom výcviku je zkrátka pár lidí, kteří nejsou tak přirozeně nadaní v doteku jako jiní. A my jsme chtěli ukázat, zejména ženám, které byly na tom výcviku, že opravdu my můžeme skrz svoje vlastní tělesné rozpoložení navigovat dotek, který přijímáme. A na tom výcviku byl jeden muž, se kterým mnoho žen moc nechtělo cvičit. Jo, že nějak si jako říkali, no, on je takový nešikovnej, jemu to nejde. No a my jsme pak udělali ukázku s jednou z našich asistentek, kdy ona ukázala v takovém jako krátkém, byla to ukázka ve stoje, v oblečení, kdy ten muž se jí dotýkal a ona prožívala nádherný stav. Jí bylo krásně, protože ona dokázala skrz rozpoložení a naladění ve svém těle prožívat ten dotek nádherným způsobem a v podstatě i měnit tu kvalitu doteku skrz svoje vlastní rozpoložení. Já vám to říkám jako obraz, protože to není žádná utopie, to je něco, co můžeme dosáhnout každý z nás. Ale někdy k tomu potřebujeme víc tréninku. A i v oblasti partnerství pochopitelně řada dvojic zažívá, že on se mě nedotýká tak, jak bych chtěla. Ale je důležité si uvědomit, že já na tom mám svůj podíl a že když proměním vztah sama k sobě, ke svému tělu, naučím se opravdu uvolnit se ve svém těle, naučím se milovat svoje tělo, svoje pocity, naučím se vyjadřovat svoje pocity, naučím se nevnímat to, jak se mnou svět zachází, jak se mě ten druhý dotýká, jako nějaký útok a ublížení, ale jako příležitost, tak opravdu zásadním způsobem transformujeme to, co k nám v životě přichází, včetně doteku. Pokud vás teď zajímá, co konkrétně byste mohli udělat s ohledem na daná témata, určitě výborný nástroj, výborná cesta je 10denní výcvik celostní smyslné masáže Kortač, kde se učíte jak dávání, tak přijímání.
Naučíte se nejenom techniky doteku, ale naučíte se i strašně moc o sobě. A dá vám to prostor odložit různá napětí, zranění, stažení, která si odnášíme, která si neseme v našem životě, a to zásadním způsobem promění vnímání sebe sama. Je to výcvik, ve kterém vy se stáváte víc sami sebou a jako bonus si odnášíte mnoho nových znalostí a dovedností, které se týkají doteku a intimity. Je to kurz, který je jak pro páry, tak pro jednotlivce. Partnery velmi ctíme, že cvičí spolu, pokud teda nemají jiné přání, tak cvičí ty partnerské dvojice vždycky spolu. A zase naopak u jednotlivců doporučujeme, aby cvičili s různými lidmi, že tam jde spíš o ten jako vlastní individuální prožitek, než o navazování vztahu. Tenhle výcvik budeme mít opět za 2 týdny, pokud nám situace dovolí aktuální, a pokud nedovolí, tak budeme hledat náhradní termín, to uvidíme, to se ukáže v příštích dnech. Každopádně mám pro vás ještě další doporučení, a tohle je zejména pro muže. A je to něco, co je, jak se říká, COVID-proof, jako na co karanténa nemůže. Je to online program, který jsem vytvořila speciálně pro muže a nebo pro zvědavé ženy, které do té oblasti také chtějí nakouknout. Ten program se jmenuje Jak uspokojit ženu a obsahuje právě to, jak se dotýkat svojí partnerky, ale jsou to nejenom ty doteky, a zahrnuje to i věci, které s tím souvisí, protože pro ženu je velmi důležité i to všechno, co se děje předtím, než se jí začneme dotýkat. Takže je to emoční vyladění, vyladění v tom každodenním životě. Tohle všechno je důležitou součástí ženského intimního prožitku. Takže je to pro vás muže návod krok za krokem, jak můžete svoji partnerku udělat šťastnější, a včetně té intimní oblasti vašeho života. Online program Jak uspokojit ženu, který, když si zakoupíte, tak je vám už na věky otevřen. Není tam žádný časový limit, to znamená, že se k němu můžete kdykoliv vracet i za rok, i za 5 let a načerpáte v něm spoustu inspirace, moudrosti i praktických kroků, které můžou zásadním způsobem vylepšit váš vztah, protože vaše žena bude uvolněnější, šťastnější a zářivější a díky tomu i vy budete šťastnější. Všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz a pokud vás to inspiruje, sdílejte a já se budu opět těšit na viděnou.